Takže čau lidičky, dneska vás vítáme u dalšího videa, dneska tady máme další opening, jak jsme říkali. Už mám otevřený, aby se vás nezdržovali a můžeme se na to vrhnout. Je to z karta Violet a jdem na to. Takže to takhle otevřeme zezadu. Takže tady máme kódík, můžete si i to na Pokemon.com redeem. Kdo dřív přijde, ten dřív mele. Tak, děláme kartrek. A tady máme energii. Magikarp. Tak. A tu máme pěkné holo. Jdem to rovnou dát do balíčku a kdybyste si toho chtěli zakoupit, tak to najdete na našem bazaru a Vintedu. Tak zatím čau.